Ve středu 11. listopadu 2015 proběhlo otevírání obálek s nabídkami na prodej nemovitosti v rámci veřejné soutěže na nové sídlo radnice Prahy 7. Z 5 doručených nabídek 3 odpovídaly zadání městské části. U průhonu 32, u průhonu 38 a argentinská 38. Z došlých nabídek byly vyřazené 2 nabídky, jedna se týkala pozemku v ulici U Papírny, nikoliv o nabídku budovy. Další vyřazenou byl objekt u Pergamenky 12, kterou nenabízel vlastník budovy a jednalo se o výzvu k účasti v dražbě. Praha 7 nyní bude posuzovat stav budov, vnitřní dispozice, náročnost případných úprav, dopravní obslužnost a další aspekty podstatné pro následné rozhodnutí zastupitelstva, se kterým vlastníkem bude městská část jednat o koupi. To by dle zadání soutěže mělo padnout do 21 dnů. Praha 7 zároveň připravuje setkání s občany, kde veřejnost blíže seznámí se všemi variantami možného umístění nové radnice. Setkání se uskuteční v pátek 20. listopadu od 18 hodin v aule základní školy Tuzarova 21 Praha 7.